Já vlastně už 20 let, tak nebo takhle, náměstíčně jsem celý život, ale 20 let jsem bral prášky na náměstíčnictví a vlastně poslední dva roky jsem je vysadil. A začal jsem zase zpátky být trošku náměstíčný a měl jsem s tím problémy. A teďka jsem objevil vlastně tyhle ty kapičky No Stress, který mě před spaním uklidňují. A teda musím říct, že já jsem si dával asi třikrát větší dávku, než normálně je tam napsáno teda. To nevím, jestli je správně, ale jelikož mám 120 kg, tak je to samozřejmě takové jako asi pravděpodobně na každého to působí jinak. Ale musím říct, že já mám pocit, že mě to tak jako uklidní před tím spaním a že potom mám těch snů míň. A že to je takový jako, furt to zkouším, jak to na mě funguje, ale myslím si, že to má jako takový jako příjemný pocit z toho takový uklidňující. Je dobrý, že v tom nejsou žádné vlastně chemické látky a je to pro mě takový jako uklidňovací prvek, který před spaním vždycky jako si tam do sebe hodím. Sice mi nechutnají na chuť, ale vždycky to rozmělním v nějaký vodě, že není to jako chuťovka, ale je to myslím si, že mi to tak hezky uklidní.